pátek 13. září pořádal Fokus Vysočina v Hlinsku pátý ročník festivalu Na vlastní duši. Tato akce se uskutečňuje v rámci týdnu pro duševní zdraví, kdy letošním tématem byla duše v nebezpečí. Hlinecké středisko již po třetí v řadě uspořádalo fotbalový turnaj, ve kterém mezi sebou změřili síly studenti místních škol a lidé se zkušeností s duševním onemocněním. Ve sportovní hale při základní škole Reslova se uskutečnil fotbalový turnaj, kterého se zúčastnilo 6 týmů. Proti sobě se utkalo 5 týmů z místních škol, základní škol Smetanova Reslova Ležáků, 2 týmy z gymnázia Karla Václava Raise a tým Highlanderů z Fokusu složený z klientů organizace dobrovolníků a pracovníků. První místo tentokrát získal tým z gymnázia, čímž odsunul na druhou příčku dosavadní favority ze základní školy Smetanova. Na všechny hráče čekaly drobné ceny pořízené díky sponzorům. Všem týmům přišli fandit i spolužáci z místních škol, takže o fotbalovou atmosféru nebyla nouze. Pro účastníky z řad žáků a veřejnosti bylo připraveno hned několik workshopů. Měli možnost seznámit se nejen s prací pořádající organizace, která pomáhá lidem s duševním onemocněním žít život podle jejich představ, ale také s tématikou duševního zdraví obecně. V psychomatu na budku si vyzkoušeli, jaké to je, když vidí a slyší to, co ostatní ne. Zamysleli se nad tím, kdy se necítí bezpečně a kdo nebo co jim může pomoci, aby se bezpečně cítili. S pracovníky se pobavili o tom, co ohrožuje naši planetu, co můžeme udělat proto, abychom jí pomohli a hlavně pomohli sami sobě, pokud cítí v této souvislosti tíseň. Věnovali se tématu sebepoškozování a technikám zpracování silných emocí. Organizace Anabel představila svoje služby v oblasti poruch příjmu potravy. Workshop byl připravený také pro učitele, kteří se dozvěděli například to, jak zvládat náročné situace v souvislosti se svými žáky. Lákadlem bylo nepochybně vystoupení youtubera Vladimíra Koldájeva alias Vova. Na hladkém průběhu akce se rovněž podíleli dobrovolníci a klienti, kterým patří dík zejména za přípravu místa a podíl na vedení workshopů. Nad festivalem převzal záštitu radní Pardubického kraje Pavel Šotola a finančně je podpořil Pardubický kraj a další sponzoři. Poděkování patří také městskému sportovišti Hlinsko a místním základním školám a gymnáziu Karla Václava Raise za aktivní účast. Jsme rádi, že se tato akce stává již tradiční a může být dobrou cestou, jak dětem a mladým lidem přiblížit problematiku duševního zdraví a šířit tak osvětu v tomto tématu, řekla vedoucí střediska Fokusu Vysočina v Hlinsku Jana Horinová.